rostoucí cenou elektrické energie je potřeba hledat způsoby snížení její spotřeby. Je také potřeba dodržet nové normy na emise skleníkových plynů. Klíčem ke zlepšení využívání energie je přesný systém měření, který odhalí, kde a kolik energie spotřebováváte. Společnost Schneider Electric, specialista na hospodaření s elektrickou energií, představuje řídící jednotky Micrologic E pro jističe řady Compact a Masterpact. S jednotkami MicroLogic E se stává měření elektrické energie věstiči dostupnější a umožní vám tak efektivní využití elektrické energie. Měření energie v klíčových bodech elektrického rozvodu vám pomůže odhalit plítvání energií, snížit vaše náklady a chránit životní prostředí. Schneider Electric vám může pomoci na cestě vedoucí ke zvýšení využití elektrické energie pomocí systému pro aktivní řízení spotřeby energie od elektrárny až po zásuvku. Nabízíme ucelený koncept nazvaný EcoStructure, který integruje struktury řízení napájení, technologického procesu a strojů, IT sálů, zprávy budov a zabezpečovacích systémů. Tento jednotný přístup umožňuje ušetřit až 30 elektrické energie. Řídící jednotky Micrologic E vám toho pomohou dosáhnout způsobem, který je chytrý, bezpečný a jednoduchý. Společnost Schneider Electric byla první, která nabídla dostupné měření energie pomocí jistících přístrojů, které představuje řada jističů Compact NSX. Jednotky Micrologic E rozšiřují tyto možnosti na celou řadu jističů Compact a Masterpact. Nyní můžete mít měření elektrické energie všude tam, kde je instalován jistič. Jednotky Micrologic E spojují nabídku jednotek Micrologic v jeden celek. Při minimálním navýšení ceny oproti jednotce Micrologic A získáváte kompletní měřící přístroj s mnohem širší škálou funkcí. Micrologic E nezvyšuje cenu a nároky na prostor v rozváděči, což je velká nevýhoda samostatných měřících přístrojů. Další výhodou jednotek Micrologic E je měření proudu, napětí a výkonu v reálném čase. Historie vypnutí při poruše a údajů pro údržbu. Ty pomáhají zvyšovat výkonnost, spolehlivost a životnost zařízení. Je důležité, když se můžete spolehnout, že váš jistič spolehlivě ochrání osoby a zařízení. Jednotky Micrologic E přispívají k vyšší spolehlivosti vaší elektroinstalace. Unikátní vnitřní architektura zajišťuje, že funkce ochrany je zcela oddělena od funkcí měření a komunikace. Integrovaný LCD display má funkci automatického procházení všech parametrů, která uživateli umožňuje vzdálený přístup k řadě důležitých měření. S novou funkcí historie poruch vám jednotka Micrologic E usnadní určit příčinu vypnutí pomocí displeje na předním panelu nebo softwaru, což vám pomůže rychle analyzovat příčinu problému. Jednotka Micrologic E nabízí navíc dva reléové výstupy, signalizující příčinu poruchy dálkově, které vám zajistí úplnou flexibilitu. Jednotky Micrologic E se nastavují a ovládají stejně snadno jako ostatní jednotky řady Micrologic. Prostřednictvím servisu společnosti Schneider Electric je možné jednotky namontovat do nových nebo již instalovaných jističů řady Compact a Masterpact. Nový komunikační modul BCMULP umožňuje připojení displeje FDM121 k jističům řady Compact a Masterpact. To umožňuje uživateli snadný přístup k údajům z jednotky Micrologic na panelu rozváděče. Modul BCMULP umožňuje snadné propojení typu Plug-and-Play. Připojte jističe, relé, měřící přístroje a další zařízení pomocí ethernetových rozhraní k vaší firemní síti. Můžete snadno sdílet informace o rozvodu elektrické energie s kýmkoliv, kdo tyto informace potřebuje, například s pracovníky zprávy budov a údržby. Pomocí systémů a softwaru Schneider Electric nebo jiných systémů zprávy a řízení elektroinstalace získáte informace o celé instalaci včetně přehledného grafického zobrazení.